Dobrý den, vítám vás po týdnu u zpráv Spolu. Do konce roku zbývá už jenom 119 dnů. Možná už dokonce máte na konec roku připravené bublinky. A možná bude lepší, když si tu láhev pošetříte na víc let. Do roku 2022 totiž vstoupíme s druhou největší sekerou ve státní kase za 30 let České republiky. Andrej Babiš zadluží náš stát o dalších 400 miliard. Ovšem, z cizího krev neteče, viď, Andy? Ovšem, ty tvoje dluhy budou bohužel splácet ještě naše děti. Až do roztrhání těla. A co na to koalice Spolu? Vláda Andreje Babiše zvyšuje obrovským způsobem naše dluhy. Už to vidíme na našich peněženkách. Roste inflace, zvyšují se ceny vlastně všeho. Energie, zboží, potravin. My víme, co s tím. Chceme ušetřit zhruba 80 miliard provozních výdajů státu, seškrtáme dotace, zejména velkým firmám. Ale musím přiznat, že uklízet po rozpočtovém mejdanu Andreje Babiše nebude vůbec jednoduché. Některé věci se opakují s železnou pravidelností. Prázdniny skončí, začne nový školní rok a zase jsme slovy Andreje Babiše best in covid. Oproti loňskému roku ovšem přibylo 30 tisíc obětí chaotického promořování národa virovou infekcí. Omluvu tu ale nečekejte. Natož slušné chování k politickým soupeřům. O tom nás premiér přesvědčil, a to hned v první volební debatě na CNN Prima News. Mě to zajímá, já jsem zvědav, jestli to bude jenom slibování, jestli to bude jenom slibování a rozdávání, anebo jestli to bude také o tom, pane premiére, mluvil jste o programu, pane premiére, já jsem fakt do toho neskákal, jako nějaká kultura diskuze. Škoda, že se na olympiádě nezávodí ve skoku do řeči, že? To by bylo medailí, že by se z toho dalo pozlatit celé Čapí hnízdo. Ale pokud toho už máte dost, jestli arogance a nekompetentnost nejsou váš program a máte pocit, že Česko potřebuje změnu, jsme na tom stejně. A ta změna už je na dosah. S kým ji chce koalice Spolu po volbách prosadit? Jasně to tento týden řekla Markéta Pekarová Adamová na sjezdu hnutí STAN. Ale já chci deklarovat, že v tom počítáme i s vámi, dámy a pánové. Že tuto zemi dáme spolu dohromady právě s koalicí Pirátů a STANu, s vámi všemi, stejně jako s občany této země. Protože oni už si nezaslouží, aby se tady neustále lhalo. Moje řeč. A potvrdí vám to i náš politický psychiatr dr. Freund, ke kterému se objednal jeho známý otorinolaryngolog. Podívejte se v úterý 7. září na sociálních sítích Spolu. No a my se Spolu uvidíme zase za týden. Tak ho můžete věnovat třeba dětem. Určitě si to v těchto dnech zaslouží. Až do roztrhání těla, co?